vás naučím na BMX po zadním. Lidi říkají, že prý základ je umět bunny hop. A nebo i jakoby zvednout přední kolo, to dokáže taky. A zvednout tady to. No, dnes bunny hop si budeme učit píše. To já neumím, opravdě, a nějak bunny hop se dělá takhle a takhle, že skočíte. Já to neumím. No a takhle, jak to děláte, tak to potom jenom taky zvedáte. Takže jak to zvedáte, tak třeba že takhle. Jakože jdete. A jakože jdete a potom to děláte takhle. A to znamená, že víš, jak to chcete udělat. Tak šlápku musíte mít, šlápku musíte mít takhle. No, jak chcete, no, druhá. A jak to zvednete, tak šlápnete na chvíli. Tím pádem se vám to taky přivrátí. Takhle. No a takhle, když budete trénovat, tak potom jako budete umět takhle. Jako já a Honza. No Honza umí líp. A potom už jako dělat. No a jak třeba trénujete, to nemusíte mít úplně nahoře, ale to mít takhle klidně. A co je základ? Že jak jezdíte, tak zvedat přední kolo. A u toho šlapat. Když pojedete a jako vy nezvedáte přední kolo jako nějaký, jak si mluvíš prostě? Ty vole. Honzo, to je člověk. No tak musíte to první zvednout, jako jdete a zvednete. Já to vždycky přehulím. Prostě jdete a zvednete to. Ale nechci mluvit prostě, ale nějaký lidi, třeba když se to učí, tak oni, na to nesmíte zapomenout. Oni jdou a oni to nezvednou a udělají takhle. No a tím pádem, jak to udělají, tak nějak. A jak udělají tak to trhne. A proto, když prostě jezdíte na zadě, tak to nějak takhle ukážu a prostě to umíte, tak hodně lidí vždycky přiberou a ono uskočí. A nebo začátek prostě mají takový velký a tak. Ale jenom, nechci být v závěru, ale prostě jsem jezdil, máme tady spárk jeden, no a já jsem jezdil a spadl jsem a zapomněl jsem si helmu doma. No ale když máte klouzavý gripy, tak si kupte rukavice na to. A potom to bude lepší, že jak to vám to uklouzne, hlavně si tam nedávajte pegy. To je nejhorší. Teď vzadu. A ona mi právě, jak mi to uklouzlo, tak já bych si šlopl na pegy a už skočil, ale ne, se to tam seklo. Na pega, já bych uskočil prostě toho z kola. Ale uklouzla mi, prostě, prostě mi to, ze šlapky mi to, rozruky mi to uklouzlo, ale letělo to nikam tak. No a takhle jsem spadl, nakonec jsem byl jeden pán, který mě zachránil, ale když si kopíte ty rukavice, já teď nemám, že se furt neberu, ale helmu jsem si dneska nevzal, že jsem si vzpomněl, že dneska nebudu dělat po zadním, takže jenom doporučuji mít helmu a rukavice, jestli máte klouzavý ty, anebo lepkavý, tak to i tak bych nějaký trochu víc lepkavý, aby to jste zdrželi. No ale když se budete převracovat, tak prostě to vyšlizujete a když to spadne, tak to spadne. A tak. Takže chtěl bych jenom říct na vás, že právě to bylo doporučení a dejte like a odběr. Já už vím.
takže čau. Já jdu domů. Ja. Takhle nějak můj se ten BMX. Jo, co A tady je řekl Honzovo kámo. O, to je takový, to měl být můj kameraman. Já budu kameraman. No, ale to už nebudeme mít kameramana, že budu si kupovat GoPro sem a budeme sjíždět věci, no a skákat tak dál. A sledujte můj kanál, mám velký P, Pavel, velký H, Hanzelín. A můj se jmenuje tak, když někdo velký J, Jan, A děkujeme Mezera, nejvíc, dávejte odběry a lajky. velký, Lhocký. Když A máte uděláme tam 1000 LH, odběratelů, Ne, čekej, Honza a já, tak to oslavíme hodně. když dáme na tato video hodně lajků a dáme aspoň 50 odběratelů, tak Oslavíme to venku. bude to video, že jak skáčeme a jak budeme jezdit a budeme dělat videa a tak nějak potom budeme vytvářet prostě videa spolu, budeme jezdit, budeme sjíždět, Budeme natáčet, budeme jak skákat na skokánky a tak. budeme natáčet, jak jedeme do Globusu. No, to je dobrá cesta, my jezdíme přes takovou louku, My to jsme prostě, se tam tak rozsekali, kámo. proč jsem špinavej, obě ruce, to Tak já chci jedu, říct. čau. Čau, protože jsme barvili auto dneska. Takže zatím.